úžasné publikum, které se probudilo stejně jako SUV Vlogy! Je to Vlogy, který se prosadí jako další a bude potřebovat, aby už mu tam někdo pomáhal. V tuhle chvíli je Vlogy z posláh k zemi, ale Luko to dokáže zalepit, dokáže napravit tu svoji drobnou chybu, triple kill pro Lukáše Hrabčíka SUV. Hrneko to se otvírali, ale Fuchs nepoužívá, Ragnaroka jde dopředu, navíc má Wildgrow, tohle je dobrá tidal wave, ale Fuchs z SUVáky tady nachází Drakea, nachází killy, SUV tady demoluje Ironic Outlaws. No určitě, Luko tady opravdu plní roli toho Impact hráče, to samé Pechin! Takže se dá očekávat, že spíše na jiné části mapy v tuhle chvíli se pokusí právě Dynamo projít, ale Christy je nikam nepustí. Savannah, Twist a Vlogist jsou poslední tři, kteří se to pokusí ještě nějakým způsobem zvrátit. A tohle bude se sakramensky těžké. Další dobré flashe a Vlogist je mínus. Savannah už také nezasáhne a je hotovo! Enterprise! Při své premiéře na brněnském výstavišti! Prostě tak jistota, ta pohoda, kterou SUV má, 2v5, kterou teď to řeší a uvidíme, jestli tady přijde ten poslední hřebíček do rakve Valencio, padá k zemi, rukou Pechina, dámy a pánové, SUV se stává vítězem souboje o třetí místo.